Tam teče někudy. No, je mok, je všude voda. No já jezde. On jel ve zde. Jo, říkal, že jezdil v sobotu, ne? Posled. Já nevím, jsem tam pochcel. Daj mu, daj mu, drift, drift, drift. Drifteři. Ty vole, to si je z toho píče, ty vole, tady. A Poláci nesklamali. Kovač normálně by podložil vejfu nějakým kusem dřívka. Čus party, já vás vítám u mého nového vlogísku. A v dnešním díle se to bude týkat opět tady Discoveryho. Prostě zbožňuju a furt ho tady ladím. Hnedka se k tomu dostanem, co tam budem dělat. Můžete jít ke mně na e-shop, mrknout se tam na nějaký můj merch. No, nějaký držáčky a tohle sto na značky. To u vás má neskutečný úspěch. A teďko už se teda budem věnovat tady zase nějakým úpravám na diskýtu. Jo. Já jsem teda slechtil posledně kapotu, protože ta byla úplně střískaná. Já jsem to i zaďupkoval, protože ta byla osekaná úplně celá, ono se není čemu divit. Tohle to auto úplně jako někde jako po lesích nebo nějaký offroady to vůbec, spíš to bylo takový městský auto, takže to tomu odpovídá. A já jsem teda, jak jsem vlastně to sleštěl, jak jsem musel sundat nápis, tak ten jsem rovnou udělal do černý matný, samozřejmě sprejovačka jak blázen. Dával jsem tam zpátky obou stránku takhle. Jo, takže to tam nalepíme, normálně jsem si udělal šablonu, vám pak ukážu, normálně jsem si to oblepil, udělal jsem si šablonu, kde to má být, abych to tam dal aspoň trochu jako stejně. A další věc, jsem pořídil takovýhle, já to teda nikdy na to nějak extra nebyl, jo, na ty kamery a tohle to. Tak jsem se rozhodl tadyhle s tomu a hlavně teda kvůli tomu, že i třeba v tom terénu kolikrát potřebujete jako ne mít jenom vlastně ty parkovací senzory, ale potřebujete kolikrát vidět i dolů, jako třeba pod auto, jestli tam není nějaký shooter nebo něco takovýhleho. Takže jsem se rozhodl k tomuhle řešení, protože ono to jde nějak namontovat jako tadyhle na tu obrazovku, jo, ta kamera zadní. Ale k tomu je potřeba nějaký převadit spojitosti, nevím, nějak jsem úplně to tomu nedohledal a tohle je takový nejlehčí, nejlevnější řešení, se mi zdá. Třeba se k tomu potom časem dostanu, ale tohle má teda i přední kameru, má to zadní kameru. No, je to prostě zrcátko takový. Jsem na to zvědavý, jak to bude fungovat. Mělo by to teda prej být dobrý, no. Takže takhle to tam zatím nechám. Je k tomu nějaký příslušenství. No, nevím, ještě jsem to pořádně neto. No, plno kabelů, takže to bude muset natahat a má to i GPSku, jo. Co, ty vole. Jsou věci. Takže já tam nalepím nejdřív ten nápis a potom se budeme věnovat tomu zrcátku, protože to tam opravdu chci, abych viděl dozadu, když se někde budu otáčet nebo něco takového, tak prostě je za mě dobrý vidět dozadu. A ještě samozřejmě, tady mám tohle z toho nádhernýho pejsíčka, ty vole. Ona je taková unavená, no. Ježiši, no jo, no jo. A je tady zima, takže... No jo, to je tak nádherný pejsek, ty vole. Jo, Boďo, půjdeme ven? Tam je zima, nepůjdeme ven, neblázni. Jo, takže já jsem si tady teda vytvořil takovouhle šablonu, ještě předtím, než jsem to sundal vůbec. Tak jsem si to takhle oblepil normálně to maskovací páskou, abych zhruba věděl, kde to bylo. A takhle to tam pořádně mrsknu, to už vezmem tady na stativ a... Bude to krasavec. Takže k té zadní kameře máme v celku hodně dlouhý kabel, vypadá takhle. Máme tady spouštěcí vlastně kabel nebo spínací od zpátečky, ten navedem do světla. Potom tady je konektor na tu kameru a tady to se píchá, to je přes 3,5 mm jack, to vypadá normálně do toho rádia vepředu tamhle. Takže to je takhle, tady je ta zadní kamera. To je zajímavý v tom, co se mi na tom líbilo, že v obě dvě by měly být 1080p, jo. A že se dá
jakoby takhle s ním kroutím, ale to je blbě jednou rukou, ale můžete si ji nastavit, jo. Tak o to vidět. Jo, takže se s ní dá hejbat, což je docela fajn. No. Uvidíme, jak to bude fungovat. Já teda volím tu cestu, že jsem si to tady oddekloval celý, tady už jsem to neměl. Tady ani nevím, co to je. Ale oddekloval jsem si to celý. No a povedu to tady husým krkem, tady z dovnitř. Jo, schovám to tady, tady okolo okna, aby to prostě nebylo vidět. Já to nemám rád, když ty kabely jsou nikde vidět. Takže já si to navedu a pak to vyzkoušíme. No to zjedno, snad to bude fungovat v pohodě. Takže ten Béďa tady má brutální, ježiš, teď se lekla. Ty tady máš brutální pohodičku, veď, u toho teploučka tady. No jo, no jo, za chvilku má narosky. Když vy to vidíte, tak už ty narosky měla určitě, jo. Ale taky můžete popřát všechno nejlepší, ona si to určitě ráda přečte. Jinak já tady teda pokračuju, kameru už mám tady, to jsem tam navedl takhle tím husým krkem, tady dlen studi, tady. Teďko vedu vlastně spínací kábl do zpátečky. Ten jsem si teda musel prodloužit. A vedu to všude možně, takhle. A pomáhám se tady těma plastiákama, abych to dostal pod tady ty plasty, protože já to nechci úplně rozebírat. A všude tadyhle, díky tadyhle s těm blbostem se všude dostanu, že to tam zastrkám a nejde to vidět. Takže takovýhle progres, teďko pomalu napojím si to na zpátečku, nic těžkýho a půjdu vlastně víc tadyhle ten kábl tady podél okna, takhle do toho tapce dopředu a rovnou k té kameře. Ale co mě teďko napadá, neměl bych to určitě dělat dozadu, protože ten kábl je nějak dlouhý, takže pojedu odpředu vlastně až sem. To mě jenom teďko napadlo, to určitě, protože pak by mi tam zbyl kus velkého kabelu a to určitě nechci. Takže, kábly máme všechny na místě. Nejhorší to bylo tamhle u předního okna. I tu GPSku jsem tam nakonec dal, tu jsem strčil, jakoby tam je plno místa, takže tu jsem strčil jakoby dolů pod to okno, takže snad to bude fungovat. Teď jsem si tady za pomocí tohoto brutálního měřáku zjistil, kde je kabel od zpátečky, abych to na to připojil. Takže u Land Rovera, u Discovery 3, je to takhle, tam je ten štekr, takže je to hnědozelený. Vlevo, takhle, když na to koukám. No, kdyby to náhodou někdo u Land Rovera hledal, tak víte, kde to je. Teďko to tady teda napojím, spojím to s tímhle, protože logicky, když budete chtít měnit světlo nebo něco, tak abyste nemuseli odpojovat tamhle ze žárovky, tak je lepší si to udělat tady z toho svazku, co vede z auta a budete to mít hotový. Jinak vevnitř to rádio nevypadá teda vůbec zle. Ještě teda bojuju s tím, jestli to nechám takhle tady, s tím, že to navedu tady pod to a budu tady takhle mít píchnutí tohle, ono tady je i USBčko. Ale zdá se mi to takový moc, kurva, takový moc velký, jo. Zdá se mi to prostě moc velký, a úplně nevím. A jinak to, tak ono to nejde vidět takhle, tak pozor. I další jedna věc, kvůli čemu jsem to chtěl, jo, protože už tady za ten rok několikrát se mi stalo, že mi někdo odřel auto. Tak aspoň tady to má teda nějaký G-senzor, já nevím, nějaký prostě senzory, že to má i parkovací moc, že ze předu, ze zádu to auto bude tak nějak jako, kdyby do toho někdo bouchnul, auto se pohne, tak by to mělo něco nahrát. Takže i kvůli tomuhle jsem to teda pořídil, i když nevím, jestli tady to bude stát nějak venku, úplně si tím nejsem jistý, ale jestli to bude fungovat dobře, že třeba s tím zkusím nějak zahejbat nebo něco, jestli by se to spustilo, tak to normálně dám do každého auta, s kterým budu jezdit, protože ty lidi v dnešní době jsou hrozný, odřou vám auto, nenechají tam lístek nic, přitom nechápu vůbec, kde to spojit, vůbec to nechápu, jako jo, tohle, tak když něco odřu, tak přece ty vole se k tomu postavím, ne, ty vole. No to je jedno, se zaběh úplně jinkam jinam, takže tohle z toho by mělo mít i ten parkovací režim. Tak já jsem se rozhodl, že na tu kapotu, to je důvod i proč jsem to leštil, aby to pod tím bylo tak nějak jako
relativně rovný, abych tam mohl dát samolepu, jo. Oni to mají nový Defendry. A je to kvůli tomu, aby se vám neodráželo sluníčko jako, nebo odlesky od té kapoty, jak je placatá, jo. Už nevím, jestli to má ten smysl, ale mně se to prostě líbí, že to je taky offroadový. Plus ještě přijdou sen, se musím vyřezat na plotru, ale tohle už je moc velký a to já neříznu. Takže, k tomu slouží takováhle řezací páska. Motřenka. Ta je drahá, teda je kráva. Stojí snad litr, jo, tohleto. To mi přijde úplně přestřelený. Takže kdyby to náhodou někdo jako potřeboval, tak je to tohleto. Fakt šílený. Tady jsem si fiknul folii, to mám takhle připravený. Budu dávat maťáka. S tím, že na těch stranách to udělám tak, že to bude jakoby ve struktuře takového toho kovu, jo, ale bude to furt do černa. Nevím, jestli jako se chápem, ale když se mi to povede, tak já to dám i na e-shop, kdyby to náhodou někdo chtěl. Ale tohle nevím, jak bych udělal, protože tohle já neříznu, tohle je fakt velký už. Dole potřebuji jakoby zaoblený rohy. Což jako nebudu, nejsem blázen, abych to řezal na laku. Protože abych to prořízl, já v tom cit nemám vůbec. Takže to udělám s pomocí tadyhle z té řezací pásky, takže já to dám na timelapse na GoPro a snad se dílo povede, jinak jsem tady zkazil zase folii, no. Tak ještě vám ukážu, jak to tady lepím, jo. Ono, tohle by bylo dobrý dělat ve dvou lidech, jo. Ale tím, že dva lidi tady nejsou, jsem tady sám. Tak tady jsem si to takhle vyměřil. Chytil jsem si to tamhle dole, takže to překlopím. Takový je plán, jo. Nebo bych to mohl ještě udělat jakoby do, na půlku ještě bych to mohl udělat. To by ještě možná taky šlo. Jakoby takhle to přeto, chytit ten vršek, potom to přehodit a tahat to jakoby směrem dolů, jo. Jako, není to úplně jednoduchý takhle v jednom člověku, tohle už je fakt velký. A hlavně je to kulatý, jo. Ta řezací páska už tam je, to už jsem tam dával, takže to vy uvidíte potom asi na jednom, tohle je jenom. Jo, důležitý je pomoci, nebo poradit si, takhle. Poradit si, tak snad to dopadne dobře. Takže dílo se dokonalo a já jsem teda měl velký problém s tím vůbec, protože jsem s tím dělal poprvé, tak načnout tu trhací nit, jo. Takže to tady je trošku kostrbatý, ale povedlo se mi to jakoby strečnout a natáhnout to a zaříznout to růčo, takže tady ten růžek mám prostě to. A jinak to je si myslím dobrý. No, takhle to začátek možná. Ještě něco udělám takhle sem, to bych vyříznul normálně z černý lesklý, že bych si sem dal nějaký takhle nápis nebo něco uvidím. No a doříznu si tyhle ty věci tady na ty strany. Plus ještě jsem říkal, že udělám třeba malý, aby mi to vlastně vyšlo v určitý kameře, tak nějaký malý třeba 150 a na nějakých, já nevím, 20 nějaký celonítko. Protože já stejně tamhle jezdím furt s těma celníkama dole u každého auta, takže tak. Ve finále už to začíná trošku vypadat, už se mi to začíná neskutečně líbit. No a teď je teda čas jet domů, to říznu buď dneska nebo zítra. Ta kamera je zde, už mám taky nastavenou, takže to je paráda. Další takový plán, který mám, tak to samozřejmě otázka jako velkých financí potom, jak na tom budu a tohle. Chtěl bych od Frontrunnerů, bych chtěl tu zahrádku jako. A oni dělají i ty stany na to, ale to je prostě už extrémní bakšiš jako za to. Takže zatím bych začal jako zahrádkou, no, aby se na to třeba dalo stoupnout, aby se tam dali vozit nějaký věci. Potom bych pokračoval dál, jako co nějaký třeba nějaký nášlapy, nebo respektive takový ty
prostě trubky okolo, jo. To zase dělají Poláci. Jako ono to stojí hrozný peníze všechno, on se to nezdá, když se to nasčítá jako všechno, tak to je hrozný bakšiš. Ale ty jsem našel, myslím, že teďka je měli fakci za nějakých 10 000 oba dva, takže to jako docela šlo. Byly černý, matný nebo taky pololesk a to se mi přesně, to by se mi líbilo, protože to auto bych chtěl zase ladit úplně do tmava celý. Takže teďko to ladíme a s Boďou jdeme domů na večeři, že jo? No jo, ty je krásný písek tohle, to ty bylo vé. Že jo, že jsi nádherný. No, co? No, to já vím. Tak párci, máme tu další den. Já jsem to musel napíchnout na nabíječku, protože jak jsem to měl furt zaplý, jak jsem si s tím potom hrál, tak samozřejmě se mi to vybilo, že jo. Takže teď jsem to dal na tu udržovačku tady. Včera večer jsem si ještě fiknul teda tohle z toho, jo, na plotru. Já jsem teda to měřil, tak snad to bude dobrý. A je to vlastně tohle černý lesk, tohle je mat. No a budu to lepit teda na jarovku. Jo, pustíme se do toho. Dneska už nám trošku přituhlo, první sníh letos, jo, nebo při tady tom ročním období, no konec listopadu, jo, zase prostě, co by člověk čekal, že jo. Joši, dílo se podařilo i nepodařilo. Mám k tomu pár poznatků. Co byste třeba, kdybyste to náhodou dělali někdy, jo, tak abyste se nenachytali jak já. Já si myslím, že to bude easy peasy, když to dám na vodu. Ale cokoliv, vždycky já jsem lepil na vodu, tak se mi to prostě posralo a nešlo to. Takže já se vodě jako hodně vyhnu. Samý clonítka na vodu a tohle, já to lepím normálně jako na sucho. To samý se mi osvědčilo teďko tady, na tu vodu. Já jsem to musel prostě, to budu muset říznout znova a nebudu to dávat na vodu. No nicméně tu druhou stranu jsem udělal bez vody, jo. A vyšlo to krásně. Tady mi to trošičku ujelo, ale to si myslím, že je úplně buřcajk. Ono na tutu, ono ještě bych to mohl udělat o kousek větší. Ale asi jako v pohodě takhle, mně se to teda hodně líbí a přemýšlím, jestli ještě neudělám třeba nápis jakoby V8 nebo něco, nebo kůlnu třeba sem, nebo něco takový dlouho třeba sem jenom dát. Hele, sundat se to dá vždycky a dobrý, ještě ten průk musím na to okno fiknout teda. Ještě vám teda ukážu tady zrcátko, už to najelo. Takže, teď to mám dolů. Je to dotykový celý, jo. Tady si to můžete upravovat takhle nahoru, abyste viděli, tady si to přehodíme na předek. Tu mám přední kameru a dál jsem se ještě nedostal, když tam dám zpátečku. Tak se mi to tady přehodí a vidím, mám ji teda úplně dolů, jo, danou. Ale dá se s tím ještě hejbat, takže já si to ještě nastavím, jako se vám to potom přehodí. Ale ještě by mě zajímala jedna věc. Jestli to potom bude
vypnul, abych měl jenom normální zrcátko, to by mě zajímalo. Protože ne vždycky bych chtěl úplně jako, abych tam měl furt kameru jako dozadu a to ještě budu muset vyšpekulovat. Takže párci, já jsem klasicky zapomněl dotočit závěr. Jo, a myslím si, že nakonec se to povedlo celý. Akorát jedna věc, opravdu, jak když jsem to stříhal, tak ještě chci připomenout, nelepte to na vodu, jo. Je lepší teda, tohle to jde na vodu, ten podklad, ale tohle, ty vyřezané věci, jak je to malinký, tak to nelepit na vodu, jo. Takže to je jenom takový postřeh, všechno to tam drží, už je to tam, tyjo, jestli to je 2 měsíce a úplně v pořádku, jako nic se tomu nestalo, takže já jsem velice spokojený. Bych vám ukázal auto jako celek, ale to je velký překvápko ještě, co se tam udělalo za ty 2 měsíce, takže opravdu mám to předtočený a klasicky jsem zapomněl k tomu dotočit takhle konec, protože si myslel, že na to něco napojím, ale už by to bylo moc dlouhý, takže myslím si, že těch 20 minut na ty videa je opravdu jako strop, že už vás to pak nebude bavit. Takže mi dejte klidně vědět dolů do komentářů, jestli to mám dělat kratší ještě nebo delší. Budu rád za každý jako feedback. A ještě jednou rovnou chci poděkovat opravdu všem členům, kteří jsou členy na Hero Hero a tady na YouTube v členské sekci. Snažím se tam dávat opravdu jako videa. Teďko tam máte video aktuální z našeho nákupu s Tomášem, co jsme jeli pro jeho Pajero, takže i nějakou prohlídku tam a opravdu je to video takový, jako já jsem se musel smát, když jsem to stříhal, protože jsme na všechno jo, rozumíme, přitom jsme nevěděli ani pred, takže to byla docela taková sranda, má to asi přes půl hodiny a jako fakt jsme se pobavili u toho, jsme se shodli s Tomášem a takže to tam je, potom tam je nějaký kolo a samozřejmě vám můžu tady ukázat mojeho novýho pomocníka, jo. Takže hasby tady, normálně. Plno lidí si teda myslelo, když se to dal na Instagram, že je jako real, jo. Což teda, nevím, jak se na to přišli, ale ono to možná tak vypadalo trošku, snažil jsem se to taky udělat, takže jako jste mi skočili na špek. No nic, nebudu to protahovat, už to je moc dlouhý. A těším se na vás teda příště. A nějak bych to chtěl teda namixovat s téčkama, uvidím. Mám tam ještě teďko nějaký video s novým téčkem, jo, mám toho plno předtočenýho, mám to už i tak nějak sestříhaný, takže bude to přibývat v členský sekci, nebo klasicky potom postupně tady každou neděli na YouTube. Takže díky, že to sledujete a že mě podporujete, mějte se hezky a vidíme se příště. Čus.